Až se příště zakousnete do avokádového toastu, tak to uděláte co nejrychleji. Pokud se totiž jen na chvíli zamyslíte, tak vám zelená vrstva na chlebu zhnědne. Čím to je? Hlavním složením avokáda jsou tuky. Dužina avokáda je otučněné máslo z benefity. 13% jeho hmotnosti tvoří tuky. Řeknete si, že to má od másla daleko. Pokud ale sníte celé jedno avokádo, kaloricky se samozřejmě k tenké vrstvě másla přiblížíte velmi rychle. Tuky v avokádu tvoří mastné kyseliny, olejová a linolová. To jsou kyseliny, které mají dvojné vazby a v chemii jim říkáme nenasycené. I proto má avokádo krásně měkkou dužinu, takovou máselnou. V avokádu jsou přítomné vitamíny nejen rozpustné v tucích. Možná si pamatujete mnemotechnickou pomůcku ADEK, tedy vitamíny A, D, E, K, ale v avokádu také najdeme vitamíny skupiny B nebo C. Co je totiž důležité říct, je, že avokádo je plod ovocného stromu s překrásným názvem hruškovec přelahodný. Protože v ruce máme produkt rostliny, skládá se z buněk obklopených buničnou stěnou. Ve výživě tomu říkáme vláknina. A uvnitř má specifické organely vakuoly. Ty obsahují velké množství fenolických látek. Po rozkrojení avokáda se ze zelené rychle stane hnědá hmota. Když rozříznete avokádo, nožem rozkrojíte i zmíněné vakuoly. Tím se vylije jejich obsah a dostane se do styku se vzdušným kyslíkem. Fenoly se vlivem kyslíku a enzymu polyfenoloxidáza zoxidují na chinony. Ty mají schopnost polymerovat za vzniku látek, jako je melanin. A odtud pochází hnědé zbarvení nejen avokáda. Stejné reakce způsobí zhnědnutí i v jablku nebo v bramboře. Melanin je navíc hlavním pigmentem, který určuje barvu kůže. Čím více melaninu obsahuje, tím má tmavší barvu. Chcete, aby váš toast vydržel dlouho avokádově zelený? Enzymy mají ideální podmínky, za kterých pracují. Příjemná teplota a pH v tom si libují. Pokud je schladíte, tedy dejte tu svou avokádovou pomazánku do ledničky, budou fungovat mnohem pomaleji, nebo avokádo pokapejte citronovou šťávou. Kyselina citronová sníží pH prostředí a enzymy opět zpomalí svou reakci. Můžete také zamezit přístupu vzduchu tak, že rozkrojené avokádo zabalíte do folie. Takže, když si to zhrneme, kdo může za zhnědnutí vašeho oblíbeného toastu s avokádem? Můžou za to enzymy, které se dostanou ven ze svých vakuolových ohrádek a zoxidují látky v dužině. Tím změní barvu ze zelené až na hnědou. S avokádem se pojí ale mnoho dalších zajímavostí. Máte doma papouška? A mohla bych ho vidět? Zvykli jste si namočit pecku z avokáda, abyste ji zakořenili. A už vám doma rostou rostliny? Pokud máte doma nejen papoušky, ale i jiná domácí zvířata, dejte si pozor. Avokádo je pro ně velmi toxické. V listech, v slupce, pecce i kůře rostliny se vyskytuje látka persin. Pokud ptáci naklovou cokoliv do zobáčku z avokádové rostliny, nastoupí u nich otrava velmi rychle a smrt obvykle nastává v rámci hodin. U ostatních zvířat už nemusí být otrava smrtelná, může ale u nich dojít k apatii, poškození srdce, u krav třeba dochází k poklesu tvorby mléka a podobně. Je tedy lepší, když si domů vyberete jiné rostliny. A na závěr ještě jedna zajímavost. Nejvíce avokád se totiž sklidí na světě v Mexiku. Avokádo pochází z oblasti Latinské a Jižní Ameriky. Již Aztékové si ho dopřávali, jen možná ne jako my, na brunch. Slovo avokádo pochází ze slova avoáctl, no a i v té době měli jistě Aztékové smysl pro humor, protože druhý význam slova je varle. Takže oblíbené guacamole je v překladu omáčka z varlat. Přeji dobrou chuť.